Dobrý den, vážené dámy a pánové. Vítám vás na dalším technickém čtvrtku a tentokrát bych se rád věnoval konstrukčním detailům z hlediska tepelné techniky. Mé jméno je Michal Šenkýř a pracuji jako produktový specialista navrhování staveb. A jedním z mých úkolů je ověřování a návrh konstrukčních detailů. Nejprve bych vám rád v krátkosti chtěl říct, proč jsme se vůbec těm konstrukčním detailům věnovali. Mělo to dva důvody. Tím prvním bylo ověření a optimalizace z hlediska tepelné techniky. A tím dalším důvodem, jak už to již bývá dnes, bylo energetické hodnocení a průkaz energetické náročnosti budov, kdy v průkazu energetické náročnosti budov hraje takzvaný vliv započtení tepelných vazeb. Vliv tepelných vazeb a průkaz energetické náročnosti budov. Lze využít dva způsoby. Ten dnešní standardní běžnou praxí je, že se využije tzv. Normativní přirážky, anebo lze zohlednit vliv reálných podmínek detailů. A tady nastává otázka, vyplatí se to vůbec? Vyplatí se zpracování průkazu energetické náročnosti budov s ohledem na vliv tepelných vazeb? No a aby jsme si na to odpověděli, tak my jsme vypracovali dva příklady. Vzali jsme si příklad standardního domu rodinného, je to rodinný dům typu bungalov, kdy obálka budovy je na hranici pasivního standardu, jediné co není, tak okna jsou lehce horší, tento dům je včetně rekuperace tepla a vytápěn je tepelným čerpadlem vzduch, voda a kondenzačním plynovým kotlem. A jaké z toho byly výsledky? Ten první příklad jsme počítali s legislativní přirážkou, což bylo 0,02 W na metr krát Kelvín. A vlastně výsledek byl, že primární energie z neobnovitelných zdrojů nám vyšla 85 kWh na metr čtvereční a rok. Když jsme vlastně zohlednili všechny reálné podmínky, všechny detaily jsme spočetli jsme jejich délku, jejich lineární činitel, tak vypočtená přirážka na tady ty tepelné vazby nám vyšla záporná, a to minus 0,11 W na metr krát Kelvín. No a co to udělalo s primární energií? Primární energie se nám v tomto případě snížila na 75 kWh na metr čtvereční a rok. To znamená, že rozdíl je zde 10 kWh. Někdo si možná říká, jestli je to moc nebo málo, co to znamená. A proto jsme vlastně šli dál a vyzkoušeli jsme si úpravu tady toho příkladu nějakýma ekvivalentama. A těch 10 kWh například odpovídá tomu, že musíme použít lepší okna. Lepší okna s UV 0,75 a zároveň navýšení tepelné izolace jak ve střeše o 10 cm, tak v podlaze o 6 cm. Tady už si můžeme odpovědět sami, jestli se to vyplatí nebo nevyplatí. A mám tady ještě další ekvivalent připravený, a to je, že na těch 10 kWh můžeme nebo spíš musíme instalovat malou střešní fotovoltaickou elektrárnu. A nebo vyměnit tepelné čerpadlo vzduch-voda za tepelné čerpadlo, které je země-voda s SCOP minimálně 4,4, což už je samozřejmě poměrně velký náklad a taky komplikace v průběhu stavby nebo projektování. Nyní už bych se rád dostal k jednotlivým detailům. Nejprve bych nastínil, co jsme u těch detailů ověřovali a jak to využít. Ověřovali jsme to ve spolupráci s Centrem pasivního domu. Je to vlastně nestranný a nezávislý ověřovatel těch detailů. Neověřovali jsme si je sami jako výrobce, ale ověřovalo nám to Centrum pasivního domu. A na co jsme se zaměřili? Na tři hlavní parametry, a to je lineární činitel prostupu tepla, teplotní faktor vnitřního povrchu, FRSI, a minimální vnitřní povrchová teplota. Jenom v krátkosti uvedu pro představu, ať víme, o čem se potom budeme dál bavit, normativní požadavky z tepelně technické normy. U lineárního činitele prostupu tepla je to pro styk stěny a nějaké další konstrukce, kromě otvoru
výplně otvoru, což je třeba okno nebo dveře, tak je ta hodnota 0,2 a styk stěny a vnější stěny a výplně otvoru, to je to okno nebo dveře, je ten požadavek o něco přísnější a to je 0,1. A čeho musíme dosáhnout? Musíme dosáhnout toho, že vypočtený lineární činitel bude nižší než právě tedy ta požadovaná hodnota. A další hodnotu, kterou jsme ověřovali, tak je teplotní faktor vnitřního povrchu. Tady ten teplotní faktor vnitřního povrchu je udávaný zase v tepelně technické normě pro okrajové podmínky, kterými jsou 50% vnitřní relativní vlhkosti, 20 stupňů v interiéru a minus 15 stupňů v exteriéru. Takže takový ten extrém. A tady nám vlastně norma uvádí, že pro ostatní konstrukce, kromě výplní otvoru, což jsou de facto všechny konstrukce, které my jsme ověřovali, tak je to 0,744. A tady zase se snažíme o to, nebo aby byly ty požadavky splněny, tak ten teplotní faktor musí být vyšší. Pro někoho možná složité na představení, já mám radši tu minimálně vnitřní povrchovou teplotu, která vychází z faktoru. A tou je zase pro ty ostatní konstrukce 11 stupňů Celsia. My se zase musíme snažit, aby ta povrchová teplota v tom kritickém místě byla, řekněme, vyšší nebo maximálně rovna tady té hodnotě. Tak, teď už teda jenom na zopakování. Lineární činitel menší než 0,2, případně 0,1 a u složených detailů tento požadavek není, k tomu se také dostanu později. Teplotní faktor vnitřního povrchu větší než 0,744 a minimálně vnitřní povrchová teplota vyšší než zhruba těch 11 stupňů. Tak, tady na začátek bych jenom řekl typický příklad záporného lineárního činitele. Proč tomu tak je? Tady v tomto případě je to matematicky správně, protože ta výpočtová metoda, která je uvedena pro výpočet lineárního činitele, vychází z vnějších rozměrů. To znamená, že pokud máme takovýhle roh, tak je zde stěna, která její rozměr se bere na celou šířku a druhá stěna, kdy se zase její rozměr bere na celou šířku nebo délku, řekněme. A de facto, když se tady podíváte, tak tady v tom rohu je ta konstrukce započítaná dvakrát. Takže ta korekce na lineární činitel musí být, nebo zpravidla už musí být záporně, aniž bychom tu konstrukci nějak zlepšovali, do toho rohu umisťovali nějaké lepší tepelné izolace. Jo? Takže když se tady podíváme, lineární činitel vychází minus 0,095. A pak jsem si ještě připravil pár takových porovnání, na které jsme narazili v průběhu posuzování těch detailů, protože těch detailů jsme za poslední doby posoudili stovky a o které bych se s váma podělil. Tady tohle jsou dva detaily velmi podobné. Je to řešení soklu u jednovrstvého zdiva s použitím cihly plněné minerální vatou. V jednom případě je zde použita užší soklová cihla a zateplení polystyrenem XPS, včetně základu, a v druhém případě je použitá cihla ve stejné šířce. Tepelně technicky vychází výsledky velmi podobné. Jo? Tady v tom není moc velký rozdíl, ale já osobně bych doporučil spíš tu variantu, kdy je uskočená první cihla a je to z důvodu provádění hydroizolačních vrstev a technologické souvrství potom těch navazujících vrstev, což můžou být různé omítky, mozaikové omítky, nebo někdo chce mít omítku dotaženou až k zemi ve stejném vzhledu a barvě. Pak tady dochází poměrně složitým návaznostem a technickým jako výzvám splnit všechny požadavky na trvanlivost, aby dobře přilnula ta další vrstva na hydroizolaci, která často bývá z asfaltového pásu, případně z nějaké jako folie. Jo, takže za mě určitě doporučení je ten levý příklad. Tepelně technicky to vychází velmi, velmi podobně. Pak tady mám jednu variantu parapetu okna.
Je to varianta zdiva se zateplením a tady ten detail je z hlediska tepelné techniky velmi problematický. Je problematický v tom, že tady dochází vlastně k proudění velmi úzkým prostorem a de facto tu cihlu máme v exteriéru. Tady tenhle detail vyšel, ale vyšel jenom díky tomu, že na připojovací spáru tady prostě ten centimetr mezi zateplovacím systémem a tím parapetem je použitá nízkoexpanzní pěna. Zase v praxi nedovedu si úplně představit, že s dnešní kvalitou stavebních prací dokážeme ohlídat, že přesně tady ta nízkoexpanzní pěna tam bude, protože když tam nebude, tak ten lineární činitel vychází několikanásobně horší. A tady již vidíme hodnota 0,1, což, jak jsem zmiňoval, je vlastně ta hraniční hodnota požadavku normy a mohlo by zde v interiéru docházet vlastně, řekněme, ke kondenzaci nebo ke vzniku plísní, což samozřejmě určitě nechceme. Pro tady to řešení jsme se inspirovali u jednovrstvého zdiva, kdy tu poslední tvarovku pod parapetem nahradíme lepší tvarovkou a tou je cihla plněná minerální vatou, která je otočená. Tady ta cihla má mnohem lepší vlastnosti než ty standardní cihly, které nejsou plněné a můžeme vidět, že u toho levého příkladu, kde není ani ta expanzní pěna nutná, tak se dostáváme zhruba na něco za polovinou toho požadavku na lineární činitel. Zkusili jsme si samozřejmě tam vložit i tu nízkoexpanzní pěnu a potom ten výsledek je zhruba ještě o nějaké 0,2 lepší, takže už de facto jako zanedbatelný výsledek, takže naše nebo mé doporučení je zase použít ten levý případ, otočenou tvarovku a nesnažit se to výpočtově, řekněme, posunout ke splnění požadavku použitím nízkoexpanzní pěny. Pak tady mám příklad složených detailů. Je to složený detail nadpraží, kde je vlastně styk okna a roletovo-želivého boxu a je zde také styk stěny se stropem, tudíž podle teplně technické normy tady tenhle detail nemá žádný požadavek a když jsme si zkoušeli spoustu tady těch detailů, tak bych chtěl říct, že vlastně to, na čem záleží, je vždycky ta kritická část. Jo? Kolik prostoru tam máme na to, aby jsme tam mohli vložit tepelnou izolaci. Schválně jsem tu vybral varianty, jednu s jednovrstvým zdivem, ze zdiva 50 Eco Plus a variantu se zatepleným zdivem, kdy součinitel pro vstupu tepla tady těch konstrukcí je velmi podobný a je okolo 0,16 W na metr čtvereční krát Kelvin. Výsledek lineárního činitele je však ovlivněn přesně tady, jak mám znázorněnou tu šipku, to je tím množstvím tepelné izolace, kterou dokážu dostat v tom nejkritičtějším místě. A vzhledem k tomu, že když použiju tenkou nosnou konstrukci a k tomu izolant, tak je toho prostoru méně a ten lineární činitel vychází zhruba 2x horší. Zde potom mám variantní porovnání řešení u bungalovu, kdy u střechy bungalovu, která má vazníkovou konstrukci. Tady je zajímavá jedna věc, na kterou jsme vlastně přišli, a to je použití podhledu. Použití podhledu velmi negativně ovlivňuje povrchovou teplotu v místě styku stěny a stropu, protože když tam není ten podhled, tak teplý vzduch může krásně proudit a ohřívat ten roh. Když tam dáme podhled, tak zabráníme ohřívání toho kritického místa. Jo, tedy to můžeme krásně vidět, když použijeme jenom omítku, tak povrchová teplota 15 stupňů Celsia vypočtená
A pokud použijeme pouze podhled, ve stejném, de facto úplně stejném nastavení toho detailu, stejné konstrukce, tak teplota nám klesne o 2 stupně Celsia. Jo, říkal jsem požadavek nějakých 11 stupňů, takže furt jsme ještě nad požadavkem, ale zhoršili jsme si tu teplotu o 2 stupně Celsia. Tak, mám zde i porovnání, co když nepoužijeme těžký strop. Když použijeme ještě k tomu lehkou konstrukci, kde je de facto nutné použít ten sádrokartonový podhled, u té první varianty, kterou doporučuji, bez použití podhledu, pouze z omítky, těžký strop, tak je těch 15 stupňů Celsia povrchová teplota a tady u toho lehkého stropu už se dostáváme k 11 stupňům, přesněji 11,9 stupňů Celsia, s tím, že je zde zase použito stejné množství izolantu, stejné řešení, ale není tady těžký strop v úrovni vlastně nad prvním patrem mezi střechou. Mám tady ještě porovnání variantního řešení u balkónu. Je to řešení, kdy skládaný strop nebo podnosníky probíhají přes vlastně obálku budovy a v místě stropních vložek je vložena tepelná izolace. Mám to tady znázorněné na tom řezu, tím vlastně dochází k tomu, že přerušíme ten liniový tepelný most v místě té vložky. Jsou zde pouze bodové tepelné mosty, které tady v tom případě ošetříme tím, že celou tu konzoli zabalíme do polystyrénu, který má tloušťku okolo 4 cm, takže velmi malou tloušťku. Občas se nás někdo ptá, nebo když tam nedají tu tepelnou izolaci mezi vložky, co se vlastně stane. Tady dochází k poměrně velkému problému, rozhodně to nedoporučuji a je zde také problém ten, že přidávat tepelnou izolaci můžeme pouze pod konzolu balkónu, protože nad konzolu balkónu máme zase nějaké omezení, aby v interiéru a exteriéru byla stejná výška podlahy. No a co se teda stane, když tam nevložíme mezi ty vložky tepelnou izolaci v místě obvodové stěny? Stane se to, že najednou, aby jsme vůbec splnili požadavek 0,2 na lineární činitel prostupu tepla, musíme přidat 16 cm polystyrénu ze spod konzoly. V tom levém případě jsme okolo 0,196, takže ještě dvakrát lépe. A to jsme dali pouze izolaci mezi vložky a konzolu obalili, řekněme, 4 cm polystyrénu. To už je poslední detail, který jsem si pro vás připravil a ještě bych vám rád řekl, kde vlastně naleznete tyto detaily, ty stovky detailů. Naleznete je v naší partnerské webzóně, odkaz mám tady v prezentaci. Co je důležité, kde najdete vlastně ten tepelně technický posudek, je vždycky spojen s detailem, který je uveden na webu, který je ve formátu PDF, ale také v otevřeném formátu DVG nebo JPG. A máme tady novinku, máme tady vlastně možnost ke stažení takzvaně pod zkratkou TTP a zde se nachází celý 4stránkový posudek vlastně od Centra pasivního domu, který si může kdokoliv stáhnout a podívat se i vlastně na metodiku výpočtu nebo a tak. Zároveň jsme letos vydali katalog tepelných vazeb. Je to vlastně katalog, který shrnuje nějaké typové detaily, u kterých je uvedeny jejich tepelné vlastnosti, plus je ke každému detailu vždycky uvedená tabulka, jak ten detail vychází pro ostatní tloušťky stěn nebo ostatní naše výrobky. Tak a na závěr bych vám rád řekl, k čemu je to vlastně dobré. Tak prvním tím důvodem je jistota splnění požadavků z hlediska tepelné techniky. Když tento detail použijete, můžete si rovnou stáhnout ten posudek a vidíte, že dochází ke splnění požadavku naší tepelně technické normy.
A tím druhým důvodem, jak už jsem na začátku zmiňoval, je zjednodušení, započtení vlivu tepelných vazeb s možností úspory. To je ode mě vše a já vám děkuji za pozornost.